Audiotéka uvádí audioknihu Trumena Kapoutýho Chladnokrevně. Přeložil Miroslav Jindra. Čte Tomáš Juřička. poslední lidé, kteří je viděli živé. Městečko Holkomp leží uprostřed vyvýšených pšeničných plání západního Kansasu. V odlehlé oblasti, o které ostatní kansasané říkají, že tam lišky dávají dobrou noc. Zdejší krajina něco přes 100 kilometrů na východ od hranice s Kolorédem by svou atmosférou patřila spíše na daleký západ než na středozápad. Místní mluva se vyznačuje nosovým zabarvením, příznačným pro honáky z prérií. A mnoho mužů tu nosí úzké hraničářské kalhoty, stetson a špičaté boty s vysokým podpatkem. Země je to plochá a z dalekých výhledů tu na člověka až padá děs. Koně, stáda dobytka, bílé trsy obilních sil, zdvíhajících se z horizontu stepile jako řecké chrámy, spatřuje poutník dlouho předtím, než k ním dorazí. I holkomp je vidět z velké dálky. Ne, že by tu bylo mnoho k vidění. Pouhý neorganizovaný zhluk budov, rozdělený uprostřed hlavní železniční tratí Santaféské společnosti nahodile vzniklá obec ohraničená na jihu nahnědlým proudem řeky Arkansas, na severu dálnicí číslo 50 a na východě a na západě prérií a lány pšenice. Po dešti nebo když roztaje sníh, změní se vrstvy prachu v ulicích, bezejmených, nestíněných, nevydlážděných, v strašlivé bláto. Na jednom konci města stojí sešlá stará štuková budova. Jejíž střecha před sebe vystrkuje neonový nápis TANEC. Ale už dávno se tam netančí a reklama se několik let nerozvěcí. Poblíž je jiná stavba s klamnou firmou, tentokrát vyvedenou zlatými písmeny, odprískávajícími od špinavé výlohy. Holkompská banka. Tu uzavřeli ve 33. roce a z někdejších kanceláří udělali byty. Vznikl tak jeden ze dvou zdejších činžovních domů. Druhým je ošuntělý obytný dům, kterému se tu říká učitelárna, protože v něm bydlí většina členů učitelského sboru městské školy. Většinu holkomských domovů však představují dřevěná přízemní stavení s přední verandou schátralé poště vedle železničního depa vládne paní poštmistrová. Vyzáblá ženská, která nosí kazajku z nevydělané kůže, texasky a kovbojské boty. Nádražní budova s odlupujícím se sírově žlutým nátěrem působí stejně melancholicky. Denně tu projíždí náčelník, vrchní pohlavár i el kapitán, ale žádný z těchto proslulých expresů tu nestaví. Zastávku tu nemají ani žádné osobní vlaky. Občas tu pouze zarazí nějaký nákladní. Nahoře na dálnici jsou dvě benzinová čerpadla. Jedno z nich funguje zároveň i jako spoře zásobovaný koloniál, druhé je spojeno s občerstvením. V Hartmanově bufetu prodává jeho majitelka paní Hartmanová, sendviče, kávu, nealkoholické nápoje a 11-stupňové pivo. Jako celý kansas je samozřejmě i holkomp nealkoholický. A to je vlastně všechno. Nesmíme ovšem zapomenout na holkompskou školu. Její budova vypadá docela dobře. A prozrazuje tak důležitou okolnost, kterou celková tvář obce jinak úspěšně kamufluje. Že totiž rodiče, kteří posílají děti do téhle moderní a kvalitně pedagogicky vybavené združené školy, jsou na ní zastoupeny všechny stupně od mateřinky až po vyšší střední a žáky, kterých obvykle bývá něco kolem 360, do ní denně přiváží z míst i přes 25 kilometrů vzdálených celá flotila školních autobusů, jsou v průměru lidé docela zámožní. Většinou jsou to rančeři, venkované velice pestrého původu: německého, irského, norského, mexického, japonského. Chovají dobytek a ovce, pěstují pšenici, čirok, trávní semena a cukrovou řepu. Farmaření je vždycky riskantní podnikání, ale v západním Kensesu se mu věnují lidé, kteří se považují zarozené hazardéry, neboť se musí neustále potýkat s neobyčejně slabými srážkami. Roční průměr je tu 460 mm a s komplikovanými zavlažovacími problémy. Posledních sedm let se jim však sucho dobrotivě vyhýbalo. Farmáři z fínijského okresu, do něhož holkomp patří, na tom byli dobře. Kromě zemědělské produkce jim hodně vynášela těžba z bohatých zdrojů zemního plynu a jejich prosperita se obráží jak v nové škole, tak v komfortním vybavení jejich domů a ve vysokých, naditých, výtahy vybavených obilních sípkách. Až do jednoho rána v polovině listopadu roku 1959 vědělo o existenci Holkombu jen velmi málo Američanů, vlastně i velmi málo Kansasanů. Stejně jako voda v řece, motoristé na dálnici a žluté vlaky řítící se po Santaféských kolejích, nezastavilo se tu dosud žádné drama, představované nějakou vyloženě mimořádnou událostí. 270 obyvatel městečka se tímto poklidem necítilo vůbec o nic ošizeno. K naprosté spokojenosti jim stačilo, že mohou pracovat, chodit na lov, dívat se na televizi, zúčastňovat se společenských akcí pořádaných školou, navštěvovat zkoušky místního pěveckého sboru a schůze klubu pro obecné povznesení zemědělské mládeže. Avšak v prvních hodinách onoho listopadového rána, nedělního rána, pronikly do běžného šumu holkomské noci hysterického vytílačných kojotů, suchého šelestu vyprahlého bílí, uštvaného vzdalujícího se nářku lokomotivních píšťal, určité cizí zvuky. V té chvíli je ve holkombu neslyšela živá duše. Ony čtyři rány z ručnice, které, a tím je řečeno vlastně vše, ukončili šest lidských životů. Avšak potom si je lidé z městečka, kteří si do té doby navzájem natolik důvěřovali, že se jen málo kdy obtěžovali se zamykáním svých dveří, v duchu představovali znovu a znovu. Ony temné výbuchy, které rozdmíchaly ohně nedůvěry. V jejich záři začali najednou mnozí staří sousedé pohlížet jeden na druhého, jako by se nikdy předtím neviděli. Herbertu Williamu Klatrovi, majiteli farmy, které se říkalo v říčním údolí, bylo 840. A protože v souvislosti s uzavřením životní pojistky absolvoval nedávno důkladnou lékařskou prohlídku, věděl, že je zdravý jako řípa. Ačkoliv pan Klatr nosil brýle bez obrouček a byl pouze střední postavy takových 177, byl to chlap, jak se patří. Měl široká ramena, tmavé vlasy mu ještě nezačaly šedivět, sebejistá tvář s hranatou čelistí si dosud podržela zdravě mladistvou barvu a jeho zuby bělostné a silné, že by jimi mohl louskat ořechy, zatím nikdy nepotřebovali zubaře. Vážil rovných 70, přesně tolik jako v den, kdy promoval na Kenseské státní univerzitě, kde vystudoval zemědělské vědy. Nebyl tak bohatý jako nejbohatší člověk v Holkombu pan Taylor Jones, sousední rančer, avšak určitě to byl nejpopulárnější občan v celém okolí. Nejen v městečku samém a v Garden City, nedalekém okresním městě, kde předsedal výboru pro výstavbu právě dokončeného prvního metodistického kostela. Jehož stavební náklady činily 800 tisíc dolarů. V současné době byl předsedou Kenseského združení zemědělských organizací a jeho jméno mělo dobrý zvuk všude mezi středozápadními zemědělskými odborníky a dokonce i v určitých úřadovnách ve Washingtonu, kde byl v době Eisenhowerova prezidentství členem Federálního výboru pro zemědělské úvěry. Pan Klatr neměl nikdy pochybnosti o tom, co chce od života a do značné míry se mu toho také dostalo. Na zbytku jednoho prstu levé ruky, který mu kdysi zmrzačil jakýsi zemědělský stroj, nosil prostý zlatý kroužek, symbol sňatku s bytostí, kterou si před čtvrtstoletím vybral za ženu. Byla to sestra spolužáka ze střední školy. Bázlivá, zbožná, jemná dívka, která se jmenovala Bonnie Foxová o tři roky mladší než on. Dala mu čtyři děti, tři dcery a nakonec i syna. Nejstarší Eviana byla už vdaná a měla desetiměsíčního synka. Žila v severní části státu Illinois, ale často do Holkombu jezdila. Však také čekali, že do 14 dnů se zase objeví i s rodinou, protože rodiče tentokrát na den díku vzdání plánovali velkou sešlost celého Klatrova klanu. Měl své kořeny v Německu. První přistěhovalec toho jména, tehdy se psalo Klotter, přišel do Ameriky v roce 1880. Pozvali přes 50 lidí, a někteří z nich měli přijet z velké dálky, třeba až z palatky na Floridě. Ani druhorozená dcera Beverly už nebydlela na farmě. Studovala v kansaské části Kansas City na zdravotní škole. Chtěla se stát ošetřovatelkou. Byla zasnoubena s jedním mladým studentem biologie, který byl jejímu otci velice sympatický už byly vytištěny pozvánky na svatbu, která se měla konat v předvánočním týdnu. Doma tedy zbýval pouze chlapec Kenyon, který v patnácti letech už tatínka přerostl. A jeho o rok starší sestra Nancy, miláček celého městečka. Pokud šlo o jeho rodinu, působila panu Klatrovi starost pouze jediná okolnost. Ženino zdraví. Byla nervózní, Občas mývala menší záchvaty. Takto ohleduplně se o tom vyjadřovali její nejbližší. Pravda o potížích chuděrky Bonny ovšem nebyla žádným tajemstvím. Všichni věděli, že se v posledních letech opakovaně léčila na psychiatrické klinice. Avšak i do tohoto terénu, na kterém stále ležel stín, pronikly zcela nedávno sluneční paprsky. Když se paní Klatrová minulou středu vrátila ze 14 denního léčení ve Vesliho sanatóriu ve Vyčitě, kam si obvykle odcházela odpočinout, přinesla svému manželovi těžko uvěřitelnou novinu. Radostně mu sdělila, že se zdroj jejich útrap, jak se nakonec lékaři shodli, neskrývá v hlavě, ale v páteři. Že má fyzickou příčinu. Potíže prý vyvolávají posunuté obratle. Samozřejmě bude muset jít na operaci, ale potom, potom bude zase naprosto v pořádku jako zamlada. Bylo to vůbec možné? Že by všechno to napětí, ty útěky do ústraní, polštářem dušené vzliky za zamčenými dveřmi, za to všechno, že by mohla jen trochu pochroumaná páteř? Jeli tomu tak, pak bude moci pan Klatra slavnostní tabuly na Den díku vzdání požehnat s vděčností opravdu ničím nekalenou. Pro pana Klatra začínalo ráno obvykle o půl sedmé. Probouzelo ho řinčení konví na mléko a šeptané klábosení chlapců, kteří je přinášeli, dvou synů jeho zaměstnance Vika Irzika. Dnes ale klimbal dál i když Vikovi synové už přišli a zase odešli, protože předešlý večer, bylo to v pátek 13., byl pro něj trochu únavný, i když částečně potěšitelný. Bonnie se skutečně chovala jako zamlada. Jako by chtěla poskytnout ukázku onoho svého návratu k normálnosti, brzkého znovu získání životní energie, namalovala si ústa, Pohrála si trochu se svými vlasy, oblékla nové šaty a doprovodila ho do holkomské školy, kde rádi zatleskali studentské dramatizaci Toma Sojera, v níž roli Becky Tečrové hrála jejich Nancy. Měl velkou radost, když viděl Boný takhle ve společnosti sice nervózní, ale s úsměvem na rtech, bavící se s lidmi kolem. A na Nancy byli oba pišní. Hrála opravdu dobře. Ani jednou se jí nestalo, že by zapomněla text a vypadala, jaký potom během gratulací v zákulisí řekl: Nádherně, miláčku, opravdová jižanská kráska. A na to se Nancy přesně jako taková zachovala. Udělala ve svých krinolínových šatičkách pukrle a poprosila, jestli by si teď mohla zajet do Garden City který tam ve státním kině dávají v půl dvanácté zvláštní strašidelné představení, protože je právě pátek třináctého a všichni její kamarádi tam jedou. Za jiných okolností by to pan Klatr nedovolil. Měl svoje přísné zásady a jedna z nich byla, že Nancy a samozřejmě i Kenyon musí být ve všední den do deseti hodin doma, v sobotu do dvanácti. Příjemné zážitky toho večera ho však obměkčili a tak souhlasil. Ale Nancy se vrátila domů až těsně před druhou. Slyšel ji, když přišla a zavolal si ji k sobě, protože i když nebyl zvyklý zvyšovat v takových chvílích hlas, pokládal za nutné vysvětlit jí určité zásadní věci, jež se spíše než pozdní hodiny jejího návratu týkali mládence, který ji přivezl domů. Bobbyho Rapa, školního basketbalového idolu. Pan Klatr měl Bobbyho docela rád a uhocha jeho věku, bylo mu sedmnáct, oceňoval, jak je solidní a dobře vychovaný. Ovšem, za celá ta tři léta, co měla Nenci povoleno chodit na Rande, nikdy žádné neměla s nikým jiným než právě s ním, ačkoliv to byla dívka velmi oblíbená a hezká. Pan Klatr si uvědomoval, že mezi dospívající mládeží je to teď celonárodní móda mít takzvanou stálou známost a nosit snubní prstýnky. Ale tohle se mu nelíbilo. Zvláště, když docela nedávno náhodou svou dceru přistihl, jak se s tím rapovic klukem líbá. Řekl potom Nancy, že by měla to svoje randění s Bobim podstatně omezit a snažil se jí vysvětlit, že když z toho teď pomalu vycouvá, bude to bolet méně, než kdyby s tím pak později musela přestat naraz, Protože, jak jí důrazně upozornil, k takovému rozchodu stejně musí dojít. Rapovi totiž byli římští katolíci a klatrovi metodisté což samo o sobě muselo předem vyloučit jakékoliv představy o tom, že by se třeba mohli někdy vzít. Nancy to vzala docela rozumně, alespoň nijak neodporovala, a teď, když si řekli dobrou noc, vymohl na ní klatr slib, že se s Bobim postupně vůbec přestane stýkat. Ta příhoda však přece jen bohužel způsobila, že uléhal mnohem později než normálně, což bylo kolem jedenácté. Následkem toho se v sobotu 14. listopadu 1959 probudil až hodnou chvíli po sedmé. Jeho žena spávala vždycky co nejdéle. Když se však teď holil, sprchoval a oblékal do manžestrových kalhot, kožené dobytkářské kazajky a měkkých jezdeckých bot, Neměl strach, že by ji mohl probudit, nezdíleli společnou ložnici. Už několik let spal sám ve velké ložnici v přízemí domu, jednopatrové budovy ze dřeva a cihel o čtrnácti místnostech. Paní Klatrová měla sice v tomhle pokoji ve skříních uloženo svoje šatstvo a svých pár kosmetických potřeb a nespočetnou záplavu léků přechovávala v přilehlé koupelně, vyložené modrými kachlíčky a skleněnými cihlami. Přestěhovala se však jinak do bývalé ložničky Evianiny, která byla stejně jako pokoje Nancy a Kenyona nahoře v patře. Dům si z valné části navrhl sám pan Klatr a projevil se přitom jako rozumný a solidní, i když nepříliš dekorativní architekt. Stavbu pořídil v roce 1948 za 40 tisíc dolarů. Nyní dosáhla její prodejní hodnota 60 tisíc. Stál na konci dlouhé, neširoké příjezdové cesty, lemované alejí čínských jilmů, obklopen bujným pěstovaným trávníkem. A u obyvatel Holkombu budil patřičnou úctu. Rádi na něj návštěvníky upozorňovali. Uvnitř byly na blištivých, nalakovaných, rezonujících podlahách porůznu rozprostřeny tlusté měkké koberce červenohnědé barvy obývacímu pokoji vévodil obrovský modernistický gauč pokrytý přehozem z hrubě tkané látky zdobené stříbřitým vláknem. V alkovně, ve které se snídalo, upoutávala pozornost polstrovaná lavice s modrobílým potahem z umělé hmoty. Právě takovéhle vybavení se manželům Klatrovým líbilo, stejně jako většině jejich známých. Jejichž domovy byly zařízeny zhruba stejně. Kromě posluhovačky, která docházela o všedních dnech, nezaměstnávali klatrovi žádný domácí personál. A tak se pan klatr poté, co jeho paní onemocněla a dvě nejstarší dcery odešly, musel naučit vařit. Jídlo pro celou rodinu připravoval teď buď on nebo nenci, hlavně ovšem nenci. Pan Klatr měl práci v kuchyni docela rád a byl perfektní kuchař. V celém Kansasu by se nebyla našla hospodyně, která by pekla lepší domácí chléb než on, a po jeho proslulých kokoskách se na dobročinných slavnostech vždycky jen zaprášilo. Sám však nebyl velký jedlík, na rozdíl od ostatních farmářů dokonce i velmi střídmě snídal. Toho rána se spokojil s jablkem a sklenicí mléka. Nepil ani kávu, ani čaj. A tak byl zvyklý začínat den se studeným žaludkem. Byl zásadně proti všem povzbuzujícím prostředkům, i docela mírným. Nekouřil a přirozeně ani nepil. Alkoholu se v životě nedotkl a lidem, kteří mu holdovali, měl sklon se vyhýbat. Tato okolnost neomezovala jeho společenský okruh v té míře, jak by se dalo předpokládat, protože jeho jádro tvořili příslušníci první metodistické církve z Garden City, kongregace s celkovým počtem 1700 duší, valnou většinou abstinentů, přesně podle páně Klatrova Gusta. Dával si pozor, aby svými názory nikoho neobtěžoval a mimo hranice svého království vystupoval bez jediného projevu karatelské nesnášenlivosti. Ovšem, v rodině a mezi svými zaměstnanci na farmě v říčním údolí svoje postoje tvrdě prosazoval: Pijete alkohol? To bylo první, na co se ptal každého, kdo se u něj ucházel o práci. A i když se mu dostalo záporné odpovědi, musel příští zaměstnanec podepsat pracovní smlouvu, která obsahovala klauzuly, že se okamžitě ruší, pokud by se ukázalo, že pracovník holduje alkoholu. Jeden přítel, starý rančer ještě z pionýrských dob, Lynn Russell, mu jednou vyčetl, na mou duši, Herbe, ty neznáš slitování. Kdyby z nějakého svého člověka chytil připití, dostane padáka, i kdyby celá jeho rodina měla pomřít hlady. To asi byla jediná kritika, která se týkala pana Klatra jako zaměstnavatele. Jinak byl znám jako muž rozvážný a štědrý, který vyplácel spravedlivou mzdu a často ji zvyšoval o prémie. Takže lidé, co pro něj pracovali, někdy jich bylo až osmnáct, si neměli nač stěžovat. Když dopil tu sklenici mléka, nasadil si pan klatr na hlavu čepici podšitou beránkem a vzal si jablko ven, aby zhodnotil, jaké je dnes ráno. Schutí se zakousnout do jablka, na to bylo opravdu ideální počasí. Z vymetené oblohy se lilo bílé sluneční světlo a východní vítr čeřil poslední listy na čínských jilmech, aniž je z nich rval dolů. V západním Kansasu vynahrazuje podzim všechna příkoří, která na tamních lidech páchají ostatní roční doby zima s drsnými koloreckými vychry a dopasu pasu sahajícími sněhovými závějemi vraždícími ovce, jaro s kašovitým bahnem a podivnými přízemními mlhami a léto, kdy si i vrány vyhledávají vzácný stín a na nekonečných lánech se ježí a planou tmavnoucí pšeničné klasy. Pak přejde září a konečně nastane jiné počasí indiánské léto, které občas vytrvá až do Vánoc. Jak se tak pan Klatr kochal tím skvostným vzorkem roční doby, připojil se k němu pes, sparchantělá kolie, a společně se pak vydali k ohradě s dobytkem, která přiléhala k jedné ze tří stodol statku. Jednu z nich představovala klenutá konstrukce z vlnitého plechu přeplněná zrním. Byl to západoamerický druh Čiroku. I druhá skrývala tmavou, silně vonící haldu Čirokového zrní, která reprezentovala spoustu peněz 100 000 dolarů. Ta částka sama převyšovala téměř 40 krát veškerý klatrův příjem na rok 1934, kdy se oženil s Boní Foxovou a přistěhoval se s ní z jejich kansaské domovské obce Rouzlu do Garden City, kde získal práci jako asistent agronoma fíníského okresu bylo příznačné, že mu trvalo jen osm měsíců, než povýšil, to jest, než sám převzal tuto funkci. Léta, po která ji zastával, 1935 až 1939, byla nejprašnější a nejmizernější, jaká tento kraj zažil od doby, kdy se tam začali usazovat běloští osadníci. A protože mladý Herb Klatr vlastnil chytrou hlavu, přesně se orientující v nejnovějších poznatcích moderní agronomie, měl veškeré předpoklady, aby úspěšně působil jako prostředník mezi vládou a zoufajícími si farmáři. Těm přicházel optimismus toho sympatického mladíka, který si podle všeho vždycky věděl rady a jeho poučné instrukce velmi vhod. Přesto však nedělal to, po čem odjakživa toužil. Jako farmářský synek chtěl hospodařit na svém. Aby tento svůj sen uskutečnil, dal po čtyřech letech z místa okresního agronoma výpověď a na půdě pronajaté za vypůjčené peníze založil zárodek nynější farmy v říčním údolí. Ten název sice opravňovali blízké meandry řeky Arkansas, ale po nějakém údolí tu nebylo ani památky. Někteří konzervativci z okresu sledovali jeho počínání s pobaveným úsměvem. To jsme zvědaví, co nám předvedeš. Starousedlíci si ho předtím s oblibou dobírali, když zkoušel uplatňovat, co se naučil na univerzitě. To je všechno hezký, herbé, když jde o půdu někoho jinýho, je ti vždycky jasný, co by se mělo podniknout. Zasázej tohle, zkus tamhle to, ale kdyby to pole patřilo tobě, třeba by se na to koukal docela jinak. Mílili se. Pokusy toho holobrátka se dařily. Částečně proto, že v prvních letech pracoval 18 hodin denně. A přišli i nezdary. Dvakrát se neurodila pšenice, a jednou v zimě přišel ve sněhové vánici o několik set ovcí. Avšak po deseti letech se klatrovo panství skládalo z více než 320 hektarů přímo vlastněné půdy a dalších 1200 hektarů, které obhospodařovával na základě pronájmu. A to byl, jak jeho kolegové připouštěli, docela pěkný flák země. Pšenice, čiroková semena, kvalitní druhy trávních semen to byly plodiny, na kterých závisela prosperita farmy. I živočišná produkce měla svůj význam ovce a především dobytek. Klatrovým cejchem bylo označeno několik set kusů herfordského plemene, i když řídce osídlená dobytčí ohrada nic takového nenaznačovala byla vyhrazena nemocným volkům, několika dojným kravám, nencíným kočkám a bejb, miláčkovi celé rodiny. Staré, obtloustlé kobyle, která byla kdykoliv ochotná procházet se po okolí se třemi či čtyřmi dětmi na širokém hřbetě. Pan Klatr teď Babe nabídl ohryzek svého jablka a zavolal dobré jitro na muže, který v ohradě poklízel. Alfreda Steklajna, jediného zaměstnance, který na farmě zároveň bydlel. Steklajnovi žili se třemi dětmi v domku vzdáleném několik set kroků od hlavního stavení a kromě nich byli nejbližší sousedé od Klatrových vzdáleni téměř celý kilometr. Steklájn, člověk s úzkou, protáhlou tváří a dlouhými zahnědlými zuby se zeptal, budete mít dneska pro mě něco důležitýho, protože my máme Maroda, naši maličkou. Proseděli jsme u ní se starou skoro celou noc. Nejradši bych ji odvezl k doktorovi. Pan Klatr vyjádřil účast s touhle nesnází a řekl Steklajnovi, aby si v každém případě vzal dopoledne volno a jestli by on sám nebo paní Klatrová mohli nějak pomoci, a tím dá určitě vědět. Potom se vydal jižním směrem do polí, která teď měla barvu lví srsti, jak na nich odžní zlatě zářilo strniště. Tím směrem se šlo k řece, Nedaleko ní se tam rozkládal ovocný sad. Broskvoně, hrušně, třešně a jabloně. Pamětníci tvrdili, že ještě před takovými 50 lety by šikovný dřevorubec pokácel všechny stromy v západním Kansasu za 10 minut jenže dnes se tam běžně vysazuje pouze jeden druh topolu. Říká se mu bavlnáč, protože jeho jehnědy připomínají chomáčky bavlny. A čínský jilm, stromy s kaktusovou odolností proti nedostatku vláhy. Avšak, jak pan Klatr říkával, kdyby napršelo o pár centimetrů víc, změní se tenhle kraj na pozemský ráj. Ten malý soubor ovocných stromů u řeky představoval jeho pokus vytlouci ze země aspoň kousíček toho zeleného ráje, jablečně provoněného, o kterém déšť, nedéšť snil. Jeho paní jednou prohlásila, manželovi záleží na těch stromech snad víc než na dětech. A každý člověk v Holkombu se dobře pamatoval na den, kdy se do klatrových broskvoní zřítilo malé porouchané letadlo. Herb vyváděl jako šílený, vrtule se ještě ani nepřestala točit a už podával na pilota žalobu. Prošel teď Sadem a pokračoval v chůzi podél řeky, která byla v těchto místech mělká a posetá malými ostrůvky plážovými nánosy měkkého písku uprostřed proudu, kam si kdysi o nedělích, horkých dnech zasvěcených odpočinku, když ještě boní byla docela v pořádku, rodina vozila koše s jídlem a trávila tam poklidné odpoledne v očekávání, kdy poskočí splávek na konci vlasce. Dálnice byla odtud půl třetího kilometru daleko a silničky, které k ní vedly, byly hodně utajené, takže se někdo cizí mohl těžko jen tak náhodou zabloudit. Teď se tu však zčista jasna objevila celá skupinka lidí a pes tedy se k ní vyřítil s výhružným štěkotem. Tedy měl ovšem jednu zvláštní vlastnost. Byl to dobrý hlídač. Bdělý, vždycky připravený stropit povyk, ale jeho udatnost měla citlivé místo. Jakmile zahlédl střelnou zbraň, svěsil hlavu a stáhl ocas. To se právě teď stalo, protože narušitelé byli ozbrojeni. Nikdo nevěděl, proč se ten pest tak bojí pušky, protože Kenyon ho před několika lety někde našel a vzal za toulance k sobě. Ukázalo se, že tahle pětice jsou lovci bažantů z oklahomy. Kansaská bažantí sezóna je slavná listopadová událost, která vždy přiláká celé hordy sportovních střelců z okolních států. A už celý týden se teď podzimními pláněmi toulali roty mužů v kostkovaných loveckých kloboucích, plašili hejna měděně zbarvených zrním vypasených ptáků a stříleli po nich nespočetnými dávkami broků. Bývá zvykem, že pokud je na lov nikdo přímo nepozve, vyplácejí honci majiteli půdy za to, že je nechá pronásledovat kořist přes své pozemky určitý poplatek. Avšak když tihle honci s oklahomi panu Klatrovi nabídli, že mu uhradí příslušnou částku, pobaveně se usmál. Já nejsem tak chudý, jak vypadám, pánové. Klidně pokračujte a přeju bohatý úlovek, řekl jim. Potom se dotknul štítku čepice, otočil se a zamířil k domovu, aby se pustil do práce. Nemohl tušit, že tenhle den je jeho poslední. Stejně jako pan Klatr, ani mladík, který snídal v bufetu jménem Malý Drahokam, nikdy nepil kávu. Měl raději limonádu tři aspiriny, chlazená šumivá limonáda z kořenových extraktů a krabička pelmelek. To byla jeho představa pořádního dlabance. Usrkával nápoj, kouřil jednu za druhou a studoval mapu, kterou měl před sebou rozloženou na pultu. Reklamní mapu Mexika od firmy Philips. Těžko se však soustředoval, protože očekával kamaráda a ten měl spoždění. Podíval se z okna na tichou maloměstskou ulici, kterou včera uviděl prvně v životě. Podikovi pořád ani stopy, ale určitě se tu objeví. Konec konců to, proč se tu měli sejít, byl dikův nápad jeho fuška. A až to zmáknou, hurá do Mexika. Mapa byla dost zbědovaná, tak ohmataná, že na omak připomínala jelenici. V hotelu hned za rohem, ve kterém přespával, měl v pokoji stovky podobných. Potrhané mapy všech států Unie, každé kanadské provincie, všech zemí Jižní Ameriky. Neboť tento mladý muž neustále plánoval daleké cesty a nemálo jich také uskutečnil. Byl už na Aljašce, na Havajských ostrovech, v Japonsku, v Hongkongu. A teď zásluhou jednoho dopisu pozvání na tu fušku se ocitl tady s celým svým majetkem. S jedním vulkánfíbrovým kufrem, kytarou a dvěma velikánskými krabicemi plnými knih a map a písničkového notového materiálu a básní a starých dopisů. Dohromady to muselo vážit aspoň čtvrt tuny. Ten ksicht, co Dick udělal, když ty škatule viděl, ty seš ale cvok, Perry. To tyhle krámy všude vláčíš sebou. A Perry mu na to řekl, jaký krámy? Je mezi tím jedna knížka, za kterou jsem vysolil třicet háků. A tak tedy trčel v téhle kancaské díře, která si říkala Olat. Stejně je to sranda, když si člověk pomyslí, že je zase zpátky v Kensesu, když je to sotva čtyři měsíce, co nejdřív státní komisi pro podmíněné propouštění a potom sám sobě slavnostně odpřísáhl, že už na území tohohle státu v životě nevkročí. No, moc dlouho mu to nevydrželo. Řada místních men byla na té mapě zakroužkovaná. Kozamel. Ostrov při pobřeží Jukatánu, kde si, jak se dočetl v jednom časopise Propány, můžete klidně svléknout šaty, nasadit uvolněný úsměv, žít jako Maharádža a za 50 dolarů měsíčně mít každou ženskou, na kterou dostanete chuť. Z téhož článku se naučil z paměti ještě další lákavé prohlášení. Kozamel je baštou proti jakémukoliv sociálnímu, ekonomickému či politickému tlaku. Na tom ostrově si žádný úřední činitel nedovolí obtěžovat soukromou osobu. Nebo. Každý rok sem z pevniny přilétají hejna papoušků, aby tu nakladla vejce. Akapulko slibovalo rybolov na hlubokém moři, kasína, nadržené bohaté paničky a Sierra Madre se pojila s příslibem zlata. Znamenala pro něj poklad na Sierra Madre, film, který okouzleně schlédl osmkrát. Byl to Bogartův nejlepší film, ale ten starší chlápek, co hrál Prospektora, toho, co Perry mu připomínal jeho tátu, byl taky senzační. Walter Hasten. Jo, a co tehdy řekl Dickovi, to byl fakt. Vážně se vyzná v tom, jak se hledá zlato. Jeho táta ho to naučil, byl to přece profesionální prospektor. Proč by si teda oni dva nemohli koupit párek soumarů a zkusit štěstí na Sierra Madre? Ale Dick, ten vždycky praktický Dick, mu na to řekl. Ouha, kamaráde Zaráš, já jsem ten film viděl. Nakonec se tam všichni zblázněj, z malárie a z komárů a ze všeho toho srabu všude kolem. A potom, když konečně našli zlato, pamatuješ, jak přišla ta vychřice a všechno jim to odnesla? Perry složil tu mapu, zaplatil limonádu a zvedl se. Když seděl, vypadal, že je větší než normální chlap, jako silák s rameny, pažemi, mohutnou, nahrbenou korbou vzpěrače. Však taky vzpírání bylo jeho koníčkem. Avšak některé části jeho postavy neměly vzhledem k ostatním odpovídající proporce. Drobné nožky obuté v černých bodkách s kovovými přeskami by se hladce vešly do tanečních střevíčků nějaké křehké dámy. Když se postavil, nebyl větší než dvanáctileté dítě a najednou už na těch svých cupitavých, zakrslých, dolních končetinách, groteskně nepoměrných k rozložitému tělu, které nesly, nepřipomínal hromotludského řidiče nákladáku, ale spíše vysloužilého žokeje, nakinutého a zesvalnatělého. Venku před bufetem se Perry utábořil na sluníčku. Bylo tři čtvrtina na devět a Dick už se opozdil o půl hodiny. Kdyby mu však Dick nebyl vkloukal do hlavy jak je každá minuta příštích 24 hodin důležitá, nebyl by si toho všímal. Na čase mu málo kdy záleželo, protože znal spoustu způsobů, jak ho zabíjet, například koukáním do zrcadla. Dick jednou poznamenal Člověče, když ty někde uvidíš zrcadlo, upadneš do tranzu, či co? Jakoby zvalil oči na nějakej pěkný ženský zadek. To se ti to vážně nikdy nevomrzí. Ani náhodou. Vlastní tvář ho přímo okouzlovala. Z každého úhlu vypadala trochu jinak. Byla to proměnlivá tvář a dlouhým nácvikem před zrcadlem se naučil ty proměny ovládat, jak vypadat tu výhružně, tu šaškovsky, tu oduševněle. Stačilo trochu naklonit hlavu a našpulit trty a z prohnaného cikána se rázem stal zjemnělý romantik. Jeho matka byla čistokrevná čerokéska a po ní podědil svou barvu, jodovou pleť, tmavé, vlhké oči, černé vlasy, které si hojně pomádoval, a jich měl tolik, že mu vystačili i nakotlety a kluské vrkoče padající mu do čela. Dědictví po matce bylo tedy na první pohled zřejmé. To, co podědil po otci pihovatém zrzavém Irčanovi, už mnohem méně. Jakoby indiánská krev odplavila každičkou stopu keltského původu. Přesto však ho prozrazovaly růžové rty a namyšlený nos, nemluvě o živosti, arrogantní irské ješitnosti, která často prolnula jeho čerokéskou maskou a prorazila naplno, když začal hrát na kytaru a zpívat. Představa, že zpívá někde před obecenstvem, to byl další způsob, jímž si opojně krátil hodiny nečinnosti. O každé si v duchu představoval touž scénu. Nějaký noční klub vlas Vegas, což bylo jeho rodné město. Elegantní sál, plný proslulých osobností, nadšeně sledujících senzační novou hvězdu, obšťastňující je za doprovodu celého lesa smyčců svou slavnou verzí písně Přijdu za tebou. Ke které pak připojil přídavek svou nejnovější baladu z vlastní tvůrčí dílny. Vždycky v dubnu přímo nad hlavou lítají nám hejna papoušků, volají na nás v zprávu jásavou, že k nám jaro přišlo na zkoušku. Červený, zelený, zelený a žlutý zpívají nám píseň svou pod aprílovou oblohou. Když Dick poprvé uslyšel tuhle píseň, poznamenal: Papouškové přece nespívaj, mluvěj to prosím, krákoraj, ale že by zpívali, to mi neblbní hlavu. Jistě, Dick bral všechno moc doslova, neměl smysl pro kumšt, pro hudbu, pro poezii. Ale když se to vezme kolem a kolem, právě ta jeho doslovnost, ten důsledně pragmatický přístup ke všem situacím, právě ten k němu Perry ho přitahoval. Protože ve srovnání s ním samým dělal Zdyka opravdovsky ostrého, nezranitelného, stoprocentního chlapa. Tohle lasvegaské snění bylo sice příjemné, vybledalo však vedle další jeho vize. Od svých chlapeckých let tedy více než polovinu svého 31letého života si peridával posílat spoustu literatury. Potápění vám přinese bohatství, nácvik doma ve volných chvílích. Zbohatněte snadno a rychle při sportovním potápění, prospekty zdarma. Odpovídal na inzeráty. Potopený poklad 50 původních map, skvělá nabídka které v něm rozněcovaly touhu, aby uskutečnil dobrodružství, jež mu jeho představivost umožňovala prudce a znovu a znovu prožívat. Sen o tom, jak se snáší stále hlouběji do neznámých vod, noří se do zelenavého mořského šara, klouzavě proplouvá kolem divokých očí šupinatých strážců lodního trupu, temně se zvedajícího vpředu španělské galéry předspané diamanty a perlami a truhlicemi přetékajícími zlatem. Ozvalo se zatroubení klaxónu. Konečně. Dyk. Pro pána Jána Kenyone myslíš, že jsem hluchá? Kenyon to jako obvykle přeháněl. Z přízemí se nesl vzhůru jeho ryk. Nancy, telefon! Nancy se hnala dolů po schodech bosá ještě v pyžamu. V domě byly dva telefony. Jeden v pokoji, který jejímu otci sloužil jako kancelář, druhý v kuchyni. Zvedla sluchátko kuchyňského dvojčete. Halo? Ano, dobré jitro, paní Kacová. A paní Klerenc Kacová, manželka farmáře, který měl hospodářství hned u dálnice, řekla, já tvému tatínkovi říkala, aby tě nebudil. Nen si musí být strašně utahaná, povídám, po tom báječném hereckém výkonu, co včera večer předvedla. Byla s ohromná holčičko, ty bílé stuhy ve vlasech a jak sis jako myslela, že Tom Sojer umřel, to s opravdu měla slzy v očích, kam se na tebe hrabou v televizi. Ale tvůj táta říkal, že bys už stejně měla vstávat. Ono už taky bude pomalu devět. Proč volám Milánku? Naše malá, myslím, Jolen si vzala do hlavy, že upeče třešňový koláč. A protože vím, že třešňový koláč neumí nikdo na světě líp než ty, však taky za něj vždycky dostaneš první cenu, řekla jsem si, co kdybych ji k vám dneska dopoledne dovezla a poprosila tě, aby si ji předvedla, jak ho děláš. Za normálních okolností by Nancy ochotně Jolín naučila, jak připravit třeba slavnostní večeři s krocanem. Pokládala za svou povinnost poradit mladším děvčatům, když se na ní obrátila, aby jim pomohla s vařením, sešitím či s přípravou na hodinu klavíru. A nebo, jak se často stávalo, když se jí prostě přišla s něčím svěřit.